Jedním z vzácných hostů dnešního vysílání Dobrého rána na dvojce jsou také členové kapely Šlapeto, která bude vydávat nové album, která připravuje velkolepý open air koncert jako poctu Karlu Haslerovi na Hradčanském náměstí 30. září. Ale mimo to nás čeká také premiéra nového pořadu v divadle Semafor. A o tom si budeme povídat jak s Radanem Dolejšem, tak také s Robertem Papouškem. Dobré ráno ještě jednou, pánové. Krásné ráno. Ten pořad se jmenuje nový pořad, který bude v divadle Semafor, se jmenuje Dostaveníčko, stejně jako váš rozhlasový pořad. Ten má nějakých 56 dílů. Zatím 29 má těch dílů. 29. Ale 56 je v plánu. Asi, když se to dožijem, tak jo. Stejně je to velké množství. Jak se z toho vlastně sestavuje pořád? To znamená psát pořád nějaký scénky. Od toho je základní tým, což jsem já, Oťás a Vládě Pecháček. Uh-huh. Základní trojka, sebou si taháme hosty, jako je třeba teďko byla Vendula Příhodová ve vysílání. V Semaforu je to Robert Papoušek. Ty, mimochodem, to je náš malý šlapeťák původně, jestli si pamatujete v té zmenšené verzi, tak on se samo zůstal dál, ačkoliv je to jako docela zkušený punker. Verze 2.0. Ano, tady to můžeme vidět, tu verzi 1.0. Ano, a stále zůstala láska k těm písničkám Karla Haslera, k těm Staropreským, takže kdyby se diváci chtěli podívat na Roberta, tak v tom Semaforu pokaždý vlastně s náma uvidějí. Tentokrát to představení je koncipováno jako obhajoba českých kramářských písní a českých pohádek, protože nám přijde inspekce z Evropské unie, pan komisař Ivo Šmoldas, kontrolovat, jestli to děláme všechno správně. A podle směrnic. Ano, podle směrnic, což směrnice Evropské unie a ty pohádky, to jsou bratři Grimové. Tam jsou jasný ty rytíři a ty pohádky, když to u nás ta trojka, to vlastně celý kazila ten Čapek s tou Němcovou, s tím Erbenem. Rebelové. Takže u nás jsou, co pak u nás jsou ty rebelové, ale je hloupý Honza jako hrdina, jsou nějaký služky, nakonec jako se vykašlou na ty princezny, to celý na hradě je opilec, že jo, takže to je celý jako vlastně celý zvláštní loupežníci jsou jako hrdinové, jako v těch Čapkových pohádkách. Budeme to obhajovat, nebudeme na to sami. Pozvali jsme si Pepíčka Náhlovskýho, který tam přinese svoje pohádky, to je první. Jste jako zvolili toho ano. Správného? Samozřejmě je tam pan profesor Vladimír Just, který přednese obhajovu jako české pohádky. Gustav Opustil, no samozřejmě zpívá s námi Robert Vendula Příhodová a Jovanka Kopačková, stálí hosté. Je to ve stádiu příprav, musíme to naskoušet, těch pár písniček nám ještě chybí a ještě chybí dvě scénky dodělat. No, máte čas do 22. října, ano. Pokud se nemýlím, kdyby měla být v divadle Semafor premiéra. Roberte, nemůžu se nezeptat, jak se vám... Vy jste doslova do písmena vyrostl s kapelou Šlapeto. No, je to pravda. No. Jaké to bylo dětství v kapele? Já to nemám s čím porovnat, takže pro mě to bylo naprosto jako normální, běžný, jak jsem tam byl zvyklý od těch 5-6 let. Bylo to hodně zajímavý, samozřejmě těch jako problémů, že škola se musela trošku kvůli tomu poupravit, to jako bylo, ale já jsem za to hrozně rád, za tu zkušenost. Jasně, ale já třeba pochopím, když ředitel základní či střední školy dá individuální plán sportovci, který reprezentuje Českou republiku, jede na mistrovství světa nebo na olympiádu. Jak bylo ale složité skloubit školu se Šlapetem? Já jsem individuální plán nikdy neměl, já jsem v podstatě akorát měl takovou domluvu, že občas můžu chybět a vždycky jsem si všechno doplnil, takže jsem s tím neměl problém. No. Ale tak přece jen bavíte se asi se svými vrstevníky a víte, že jste vyrůstal hol trošku jinak a s jinými zážitky než oni. Ano, co se týká kapely a kluků, Radana a kolem kluků, tak to je jasný, ale já samozřejmě jsem měl kamarády svého věku, takže s těma jsem normálně chodil ven, jezdil na kole. Stavil a s nima poslouchal ten punk a metal, rozumím? A následně potom v pubertě jsem začal na trošku něco jiného. No, pokud budete chtít vidět tady to spojení Roberta Papouška s kapelou Patrola Šlapeto, tak se rozhodně můžete přijít podívat do Semaforu. Jak už jsme říkali, premiéra je 22. října. My vám děkujeme, pánové, těšíme se na další povídání. A teď je na řadě další muzika, konkrétně kapela Mirai.